Dneska budu hrát hru na PlayStation, která se jmenuje Professional Underground League of Pain. A bohužel si myslím, že je to sport. Takže to asi moc dlouho hrát nebudu. Navíc to ani nebudu umět. Ale můžu si to dát slabějiš. Tak. Protože vůbec mě nenapadá, co by to mohlo být jinýho. A nebo ještě nějaký box by to mohl být, nebo něco takového. To bylo něco lepší, ale podobný. Ne, počkejte na mě. No, já jsem tady nezapnul ještě obraz. Moment, tady. Tak, to už stmívá, ale kvůli tomu to nemusím pouštět znova. Tak. Zatím to vypadá hezky, ale... Ale... To nevypadá jako sport. To je něco kulatýho, to už vypadá jako sport, nějaký míče. Ale jsou tam ohně, to je divný. Ne, ježiš, tohle vypadá jako rugby, opravdu. Takový rugbyový běh. To je nějaký zvláštní teda. Ty chlupy a ty ruce, co to je? No, tak uvidíme. A já vůbec nic neslyším. Takže, co tady máme? Audio. Asi tu muziku vypnu. No, ale vypadá to zvláštně teda. Zatím tady žádný rugbysta není. Nějaký vohínky furt. Takže nevím. Ještě to má šanci. No tady já nevím, jestli tu hudbu ani. Asi to nechám zaplý pro jistotu tentokrát. Screen menu, to budu hejbat obrazem, že jo. Automatický z. Ježiš. Já nevím, co tam bylo. Jdu pryč. Paměti, save, nic, no. Liga, turnaj, kredity. Podíváme se na titulky nejdřív. Zmáčknu, abych pokračoval. Jako v čem? V titulcích, jo. Nebo abych se spíš vrátil. To jsou pěkně efektní titulky, teda, to jo. Bojím se, že tohle bude nejlepší na celé hře. Ještě jedny si tam nechám. Opravdu pěkný efekt. Tak to jo. No a teďka uvidíme, jak bude vypadat hra. Asi tak, jako tady na tom obrázku, akorát trochu hranatějiš. Friendly. Přátelák. No teďka nevím, co je to přátelský utkání. To ostatní jsou asi nepřátelský utkání. Liga a turnaj. A teď to může být rozdíl. Taky nevím. Turnaj to bych asi věděl. Tam se budu probojovávat furt někam dál. Tak to zkusíme. Jo, takže vyrobit nějaký něco. Počet kol 2, 4, 3, takže 2. Počet hráčů 1. A zase ten obraz je nějaký placatý nebo hubený, jak se tomu říká, úzký, takhle se tomu říká. Ale nebudu posouvat kameru, protože zapnu hru a tam to už bude natažený správně, určitě. Tady máme nějaký týmy. Vipři, LA Lasers, to zní dobře. Leningrad, ježíši Maria, to zní hrozně. Liverpool. Tohle je pěkný. Kdyby mě bavily sporty, tak se mi to líbí. Dokonce mi to předčítá. Mexiko. To si asi vyberu, takový zvláštní. Moskva. No, jako Saka. Kolik tady je?
Já jsem už tady. No tak dobře, otočím to na ty. Já si dám lasery. Počkej, tamhle dole mám ty ukazatele. Lasery jsou blbý. Tady ten další tým je ve všem lepší, nebo jenom lepší, v ničem není horší. Ale podle toho si to vybírat nebudu. Chci lasery. Tak. Tak co tady máme? Lasery, tamhle. Proti Melbourne Destroyers. Nějaký destroyeři. Co si tady můžu vybírat? Konfigurace kontroleru. Ježišmarja. Přesnost, to si to tady můžu ještě... Jo, to si přecházím mezi těma lidma. Mám x lidí. Ty mají různý statistiky, no, to mě moc nezajímá. Aha, dobrý. A když si na to kliknu, tak se nic nestane, takže nevím, proč si to tady můžu přepínat. Možná někdy jindy. Máme exit. Není to moc nahlas. Jak to tam řvalo. A co to tady píše? Vyber option. Konfigurace. Jo, tamhle nahoře máme nějakou konfiguraci. Kdyby to tam zůstalo. Na každém kontroleru něco. Nevím. Dáme play. Tak teď konečně uvidím, jak to vypadá. A jestli ten obraz je široký nebo ne. Rozhodně tam zase má chlupatou ruku. To je nějaká důležitá věc v té hře asi. No není to natažený. Tak já tady musím buď... Vpravo dole je zelený kulatý ukazatel. A vypadá, že není šišatej, natažený na výšku. Takže to asi není deformovaný, jenom to má nějaký zase zvláštní rozlišení, takže já se jenom přisunu. I když ty čísla nahoře jsou nějaký divně natažený. No, takže uvidíme. Co jsem já? Já jsem ten s tím trouhelníkem? Nebo hvězdičkou? Čtverečkem můžu bruslit. Seberu oheň. A co s tím ohněm? On ho obarvil na modro. Počkejte, já ho občas... On ho hodil jako doprostřed. Aha. To je nějaký speciální pravidlo. Křížek, abych blokoval. To je zajímavá hra s brankou uprostřed. Ale to se nedá ovládat. Počkejte, jsem tady... On to běží, on to tady nabije. A pak to hodí do koše. Co tam hází, jsem tam. Mně se vždycky přepínají ty hráči. Takže já jsem třeba vlevo, chci jít doprava. Teď on to hodí na druhou stranu a mně se to přepne úplně na jinýho lida. Tak já takhle můžu bruslit, no dobře. Křížkem hážu. Že už umím bruslit a házet. Takže brát to budu asi stejným způsobem, že jo? Takže takhle a teďka to hodím. A co? A dal jsem gol? No nedal. Jsem si dal vlastňáka. Ježišmarja, já jsem to nepřebarvil. Ech jo. Tak, mám to já. Teďka to jdu přebarvit sem. Ne, tak asi na druhou stranu to musím přebarvit. Tak.
Dejte pusto. Můj míč to byl. No to hodí už z dálky. To je nějaká košíková s jedním košem. Já můžu házet za dva body a za jeden zblízka. Ne, to jsem já. To jsem já. Ježiši Marie, jak se to obarvuje. On to zahazuje i tím, když já dělám ty skluzy, tak a zmáčknu skluz, když mám míč, tak on... On to taky zahodí a neudělá skluz s míčem. Hele, on tam jde. Šáhne s tím. Má to obarvený. Tak teď mu to seberu, když už to je obarvený. Já nic nevidím za tím košíkem. No je neschopnej se tam trefit. No, to je dost. Takových šancí jsem mu dal. Nenabíjej to. Tak, mám modrý, modrý. On mě to vyrval z ruky. Za dva. To je ovládání tohleto. No to ukazuje, že mám křížkem blokovat tu střelu, ale když já jsem úplně někde jinde, tak to mám asi blokovat. No teď jsem zase tamhle, teď jsem zase vepředu. Kdybych se aspoň přepínal nějakým tlačítkem. Nech mě! To asi sebral. No tak počkat. To se nedá ovládat, přece tohle to musí nějak vypnout, to automatické přepínání. To nejde, moment. Select, tady je nějaký nastavení, kamera mod. Změníme si mod kamery. Jo, to je výška. Oh. No to nevím, jestli chci. Zkusíme tohle. Substituce, co to je? Nějaký hráče tady vymění, to mě vůbec nezajímá. Mě by zajímalo konfigurace ovladače, jak se to hraje, sakra. Abych to chtěl spíš zleva doprava, tuhle tu kameru, ne nahoru dolů. To tam nebylo taková volba. Poražené. Počkat, ale tam byla. Proč tam teďka není? Odle. No, uvidíme. A hlavně my jsme všichni úplně stejný, já se nepoznám, jenomže mám pod sebou něco. I trůhelník. Byl jeden černý a druhý bílej, tak to pochopím. Já nejsem schopný vzít ani ten balón. Mám to tady nabít, mi to píše. No, jenže já se tam nedostanu, on mi to vždycky sebere, úplně normálně mi to sebere. Tak mi to může normálně sebrat, když já k němu ani nedoběhnu. Tak, sebral jsem to, teď to mám nabít. A seberu to. No. To se nedá, tohleto. Ještě nemám rád šišatý tvary a oni nám dají šišatý celý hřiště. Stejně mi to přijde, že to je nějaký šišatý. Ten kulatej koš dole je prostě šišatý. To je natažená hra, proto mi to nejde. Určitě jo, já to zkusím napravit, tady tohle se nedá. Jenže já to zase neudělám, to zase musím speciálníma trikama tady řešit. Ale zkusím to, protože chci vidět, jestli náhodou se to zdeformuje, nebo to bude pořádně správně natažený. Takže nějaká transformace, editovat transformaci. Takhle to nějak deformovat. Teďka si to tady zdeformuju, jak chci. Takhle. Takhle nějak. Bych si myslel, že to bude tak nějak.
se teda vrátím. Tak, jsem zvědavý, jestli to... Nahoře ještě mezera. Jestli to takhle má být nějak líp. Je to furt divný, ale ten košík už je kulatý. Takže já to musím hodit, no jenže nahraju někomu jinému. Já potřebuji jiný tým, jinak barevný, tohle se nedá, se nevidím. A tohle je úplně blbej pohled, asi dám jiný. Tohle ne. Tady to bylo nakonec docela dobrý. Tohle nechci. Co to? Rail. Oni mi nedají pohled, který bych chtěl. Vždycky je to... Tak musím tohle. Vždycky bych chtěl ještě o jedno si to oddálit a to už tam není. Ježíš, to je zatáčecí, no tak to ne. Tak tenhle. No, už vypadá líp, tady aspoň co uvidím, sice je to moc blízko, ale aspoň co. Tady budu vidět, no. Tak já odjedu od něj, nebo ho neduženu, musím to nabít na druhou stranu. No, dobrý, jo. No, já nedám ani jeden bod, já to ani nenabiju. Si dám vlastní gól, ani jsem to nechtěl udělat. Jsem si chtěl vzít míč a jít sem nabíjet. Jediný, co jsem chtěl, to je jediný, o co se tady snažím. Kde jsem? Já tam nejsem. Asi konec, nebo co? No. Blbej tým, špatnou barvu měl. 17-0, dobrý. Tam se může dát bod i... Ne. Jo, za 3. No odkaď, to bylo někde úplně od kraje asi. No tak tohle nedopadlo dobře. Ježiši Maria. Ono je to ještě další kolo vlastně. S těma samýma to ne, teda to odmítám hrát s těmahle barvama. Abort. Jo, jsem si rozhodně jistý teda. Co to bude se hodinu načítat. No jo, ale teď už ty postavy vypadají trošku normálně, nic předtím byly divný. Ty chlupy jsou divný furt. Co to? Taková hezky plynulá animace. Game over. Ale pěkný game over. Ale to zase... To video bylo normálním rozlišením. Takže teď bylo natažený. No. To už je třetí hra, která má takovýhle divný rozlišení. Takže dáme si tady ten přátelák, to ke mně bude přátelský, aspoň vyberu si tady něco, tady barva není zelená, tyhle byly jaký zelenožlutý, tak já si vemu tady modrý. To je jenom logo, oni budou úplně jinak barevný, takže počkat, ale mohu si vybrat nějaký nabušence. Rychlost, aby měli největší, jo. Abych jim utek. New York, počkat, takže jenom na rychlost se budu dívat. Lety. Mají velkou sílu, velkou přesnost a velkou rychlost. No, takže ty byly lepší asi. Tornádo. Pokračovat. Vyber tým. No, teď si vyberu tým. Abych se si ho prohlíd. Ale... Kontroler konfigurace. To je asi konfigurace toho týmu, a ne konfigurace ovládání, ovladače. A když si vyberu tady toho členkáře, můžu s ním něco dělat. Nemůžu. Change value. Čtvereček, kolečko, takže já chci rychlost, čtvereček, ubírám, kolečko, přidávám. Stamina, aha, takže já mu dám přesnost 0, dám mu maximální rychlost. Tak, nevím, jestli to nejlepší nápad, a to udělám u všech, protože jinak to nejde. Pak zase budu mít furt míč možná,
ale vůbec se nebudu schopný trefit do koše. Jsem to přesně trefilo. Tak ještě u tří. Nevím, jestli tohle je úplně nejlepší taktika, ale třeba aspoň nabiju míč. Když už nic jiného. Ježíš, jsem nechtěl sem. Tak a poslední. Tak. Tohle určitě nikoho nenapadlo a teďka vyhraju všechno. Ne, ježišmarja. Exit. A play. Tak. Teď jsem na to zvědavý. Aspoň něco nabít. Doběhnout k tomu nabíječi a nějakým jiným tlačítkem, třeba trojúhelníkem nebo kolečkem to nabít. Zkusit. No, máme trošku jiný barvy. Já jsem ten tmavej. Dobrý. Tak, seber to. O, to je rychlost. Daj to. On mi to zebral. Moje. Tak, a trojúhelník. Ne, trojúhelník to nebude. Všichni odjeli? Dobře, tak se mi to líbí. Ještě nevím, proč si to berete, když s tím neumíte ani zacházet. Dejte to mně. Dej to sem. Tupec. Ne. No, to musím nabíjet na druhé straně. Počkej, kdybych si takhle přihrál. On tu proč nepřihraje automaticky tomu, kdo byl před ním? Ježišmarja. Jsi nečekal, co? Kolečko? Kolečko nic nedělá. Hele, nějak jsem to nabil, nevím jak. Dej to. Já tady mířím. Já mířím. Hoď. Do koše, ty blbče. Kam to hází? Hoď. No a teď ještě jak se hází do koše. Když jsem si házel ty... On asi sám? Jo, dal jsem gol. Haha, mám bod. Takže to nepůjde. Když jsem si dával vlastní góly, to tam mířili hnedka, ale když mají dát cizí, to jim nejde. No jenže jak jsem to nebyl, já nevím. Já to mám asi jenom namočit. Tady namočím takhle. Nebudu nic mačkat. No to nejde. Tam běží a doběhne si tam a nabije si to. Jsi to nenabil, ne? Je to furt takhle barevný. Oni nic nedělají, ty blbci. Čtverečkem jsem to nabil. Upadni, neobarvuj to zpátky, ježiš. Po 100 letech se mi to podařilo. To je blbec. Tak, obarvit. Čtverečkem, tak. Už umím obarvovat. A zase mi to sebrali. Tak, už je to asi moje. Teď hodím za bod. O, já vedu dokonce. Tak. Ne, to hodí sklus a odjede úplně na druhou stranu zeměkoule. Už ho nikdy neuvidím. Vlastně 10krát mi změňte tu postavu, abych nemohl vůbec zamířit nikam. A oni jsou ale nějaký blbí. Tam ty byli chytřejší. Tak. 3-1 jako profík. Kde se to hází za 3 body? Já už to vidím. Jsem odjel pryč. Odjel jsem pryč. Ještě 10krát odjedu pryč. Tak, jdu nabíjet. Co to je? Dejte to sem. Sebral jsem to. Speed up. No teď jsem kvůli ním zmáčknul jiný tlačítko. A nevím, proč to nemůžu nabít i přihrávkou. Musím to nabíjet s kluzem. Jsem se s ním srazil jenom. Vypadněte se tady motaj kolem mýho nabíječe.
všichni. No tady na druhé straně nikdo není. Tak. Teď hodím za tři body. To nehodím, protože mu to nahraju přímo, protože já mám tu přesnost nula, že jo, u všech. To sem, já ti to tady přebarvím na modro. Vedle. Kam jsi to házel? Ty tu čerici to měl házet do koše. Ale nemusíš. Blbec. No, tak s tím jsem odjel, že jo, se všema odjedu. Když já jdu přebarvovat, tak tam nikdo není z mých a všechny cizí tam jsou. A když jsem u cizího obarvovače, tak tam nikdo není z mých. Tak, teď jsem mu toho vyfouk. A on si to prostě veme, on jde kolem, veme si to, dá nazdar. Což já se tam snažím. Kdyby nebyli tak blbí, tak už mají 300 bodů. Tam nejsou schopní se trefit. To nejde sebrat ten balón nikomu. Za prvý mě je furt přepínaj. A za druhý, já umím jenom jezdit. A když nebudu jezdit, tak ono ztratí sám. A i když tam je sám ten balón, tak asi ho nevemu, že to nejde. Zázrak. Stal se zázrak. Radši za jeden bod. On to tam netrefí do toho koše. To pako. Jednou se k tomu za život dostane a ještě se netrefí. No a je to remíza. Kde je nějaký čas? Mě teďka neukážou, když mám čas. Tady žádný čas není. Támhle dole. Dej to sem. Tak. A jde se obarvovat. Barveno. 12 sekund. A vedu 4-3 a teď už to nedáte za 9 sekund, doufám. Tamhle je zase nějaký speed up, to chci. No to zmizelo. 6 sekund. Nemáš nabito, tupče. 3 sekundy, já se tady nabiju a hodím to za 3. Skoro. Takže už vyhrávám, už mi to jde. 4-3, uf. Tak ještě jednou. Pak tam bude nějaký video výherní, který uvidím roztažený. Ale... To nejde prostě, tohle to obírání těch balónů. Ale to veruje, že ono se to počítá dál, 5-3. Cože? Takže když budu prohrávat 301 a chci to zvrátit v druhém kole, tak už nemám šanci, jo. To tam sázím jako profík. Z dvojkový části se to teda neodvažujou. Jenže neumím brát balony, to je to hlavní, jo. No. Kdyby šlo brát balony, tak nemá šanci. Taky někdo řekl, jak se to ovládá, že jakýma tlačítkama jsem se tady přišel na dvě. Třeba se balony berou něčím úplně jiným. Počkat. On ukazuje, kde to mám nabít. Jsem úplně ztratil směr. No jsem já? Ježiši. Aspoň mám trochu modrou hlavu, no. Se trošku poznám. A teďka za dva. Jo. Je 8-4. Že bych zkusil za tři, to už by byla velká drzost. Dej to sem. Už to se vzal zpátky. Moje. Tak, obarvíme. Dej to. Kde jsem, co jsem, mám to, dobrý. A teďka za tři, odsaď. Hezky. No tak za víc už to dát nemůžu. Ale tady mi dali nějaký speed up, že jo? Tak. Barvíme. Hodíme. Vedle. No, teďka už vidím, že to nevíde. No já ještě to zkusím za tři takhle. Ježíš, zase blbý tlačítko, já používám dvě a ještě si je spletu. No to. Oni totiž míří automaticky. Já teda tam musím být nějak zaměřený. Dej mi to. A on to hodí, ale tak nějak podle té své přesnosti, no.
Teďka jsem byl úplně rovně nahoru a on to hodil stejně shaderem, ale naštěstí to tam zapadlo. To se mu to vydráp. Já se netrefím do obarvovače, no. Teď to sem, prosím tě, neumístím. To, co? Oni to obrali i sami sobě. Teď jsem tam prokličkoval jako profík a vedle. Tak znova a vedle. Nech to bejt, sakra. A oni takhle vůbec nejezdí, oni mi to seberou normálně. No teď já bych to zase obarvoval. Mohni, nevidíš, že mám blbou barvu do prčic. Je to sem. Tak, hehe, a teď mi nemůžete dát ale gole, když mi to seberete, musíte obarvovat, to je dobrý. Do prčic, já jsem zvolil sklus. No dobrý. Sklus, když neběžím, tak je přihrávka, to je taky zajímavá věc. A jak si mám přihrát, když běžím? To bych taky ještě chtěl vědět. Barvíme, jdu pryč, ale bez balónu. A nebudu tady nic vymýšlet, a já tady něco vymýšlím. Hoď to tam, zase jsem to hodil přihrávkou do prčic. No tam ani nedohodil teďka na ten koš. Co to je za pako? Hej to sem. Už to není to tvoje. Ne, moje. Teď jsem zmáčknul správný tlačítko. A on se zase tam netrefil. Se musí trefit ještě do té štěrbiny v tom koši. A barva je v tahu. A teďka je tam i gól. Ale vedu 13-5. Ježiš, minuta 30 ještě. To ještě prohraju. Ne. Daleko od všech. Oni se tam srážejí, nevím proč. Co to mi to tady berete? Ty to. Tak. Nevím, jak jsem mu to sebral, ale hlavně, že to mám. Barveno. Tím líp. Ježiši, kam to hodil? Teď má mířit. To počkat musím. Takhle. Zase se tam netrefil. Byla jsem moc zblízka. Moc zblízka to nejsou trénovaní. Oni umějí jenom z dálky. Vlastně 10x mi přepněte postavu, abych chodil nahoru, dolů. A pak ho netrefil vůbec. Tak tady nějaký speed up, to si vemu. Ne, tak já to nechci. Dobře, někdo mi to vzal. Obarvi to, ty plče. Oni mu to asi berou sami. Já jsem teďka nic nezmáčka, sebral jsem mu to. A takovou jednoduchost jsem u toho nečekal teda. No jo, na dvě jenom nabůrám, on to sebere. Tak jsem to hodil. Je to sem. Mí se vždycky srazej a on to díky tomu pustí potom. Asi. No konečně zase jednou za čas. Gól. Takže by se používaly jenom ty dvě tlačítka teda. No jo, tak ono stačí nabourat. Jenom se srazejí ty dva hráči bez mačkání čehokoliv. No, on to pustí díky tomu. Jo sem. Uchází čas. Ha, 2 sekundy před koncem jsem to tam ještě zavěsil. 17-6, vzdejte to, 2 sekundy. No. Jsem vyhrál. Jsem použil ďábelskou taktiku zvýšit si rychlost. A ta přesnost nebyla zas tak špatná, dokonce i za 3 jsem se trefil. No jo, ale nedostal jsem žádný video. Jenže když si dám turnaj, tak nevyhraju, že jo? Tam by mohlo být nějaký video, ale asi ne takhle mezi zápasama. Liga, jak to vypadá liga. Vybrat tým, to je zase tohleto. Zobrazit tým. Jsou nějaký jiný lidi. To jsem měl 2x ty samý lidi. Teď jsou tady jiný. Ale to bych je musel zase předělávat všechny. Tým A, tým B. No, liga to mě asi moc nějak nebere. No, bych zkusil spíš ten turnaj, ale tam jsem
splakal nad Vejdělkem. Početko. Turnaj o dvou kolech, jo. Tak to asi taky není to, co jsem si myslel, že to bude. Tak to nechci. Takže tu ligu, no, zkusím ještě. Nějaký ten hlavní mod bych chtěl dát. Turnaj si tam vyberu, kolik jich teda projedu. Tak to není hlavní mod. Přátelák je jenom souboj mezi dvouma a konec. To taky není hlavní mod. Tak tohle, že by byl hlavní mod. Tornáda si vemu zase. Tady si mám vybrat něco. Co si tady mám vybrat? Ne. To mi jenom ukazuje. Já jsem tamhle Tornádo a proti Frankfurtu. Dobře. Tak tým B. Teď já budu na druhé straně, že jo? Takže si budu dávat vlastňáky. Vlastně asi nemůžu dávat vlastňáky. No můžu. Ale jako ne do vlastní brány, protože to je hra, kde nejsou vlastní brány. To je zajímavý. No a teď bych je zase musel všechny předělávat na rychlost. A to teda ještě udělám. Jestli to zabere i tady. Už mám zase tenhle ten tým. Ne, ubírat rychlost ne, to by nešlo už vůbec. Je zase nějaká speciální muzika, doufám, že se to v YouTube bude líbit. Zatím vždycky, když jsem tam měl nějakou tuhle hudbu na PlayStationu, tak sice třeba napsali, že je to licencovaná hudba, ale že jako nic. Že všechny výdělky z reklam půjdou jim. Tak jim to přeju. Tu nulu. A jenom myslím, když kdysi jsem hrál nějakou písíčkářskou hru, nějakou hudební. Už nevím, jak se to jmenovalo. Vypadalo to hrozně. A od nějakého slavného člověka. Takže nevím vůbec nic. O každopádně, jo, Jack Black tam hrál, myslím. Ta hlavní postava byl on. Tak tam mi to nějak ten YouTube zablokoval, že mi to... Myslím, že mi to stlumil úplně. Takže to pak nemělo smysl. Takže já to mám. Tamhle bych si to vlastně mohl uložit, jo? A pak bych to tady nemusel nastavovat. Tým energie. Energie týmu nula, jo? Proč je tam nic? Počkat. A když tady tu rychlost takhle snížím. Jo, tak tamhle mi to najíždí, ta energie toho týmu. A tu už si můžu takhle rozdělit do všech těch hráčů, jasně. Tak. Play. No, chlupatou ruku má, je to dobrý. Musel jsem to zkontrolovat. No a teďka jsem vpravo, teď mi to nepůjde. Já jsem zase fialovej. Vypadá jako, že jsou nějaký vojáci. No tak, já jsem se už chtěl radovat, že jsem mu to sebral těsně. Za tři, jo. Před Vobarovákem, on si to vzal zpátky. Jak to, že jsi mi to sebral, ty parchante, jeden. Zelená. On to hodí úplně mimo, no tak teďka už. No teď to hodí úplně taky mimo, ještě víc úplně než předtím. On se vyhejbá mým lidem. Tak, jsem zelený, paráda. A hodit. No, sláva, no, jenže on hodil jeden míč za tři a já jsem hodil jeden míč za jedna, no. To asi nevyrovnám. Jsou tady nějaký zlejší. To už není ten přátelá. Už je to enemák. Co? Já to mám, aha. Z toho k tomu přišel jak slepej k houslím. Tak já to hodím taky za tři. Za dva.
3-3, paráda. Oni nebourají tyhle ty. Tak, barveno. He, vedu. 3-4, takový blbý skore, já to chci číst obráceně. 4-3 vedu. Ne, 3-4. Mi nikdy nešlo do ucha. No, teď jsem to ztratil. Hej to sem. To ještě nakop, nebo co s tím dělal? A to je štěstí, že mám kameru daleko a nemůžu vidět ty podvody. Když ta kamera se mě takhle jako krouží. Já bych potřeboval, aby jezdila rovně, aby mi to tady nekroutilo celým obrazem. Dej to sem. Já jsem si to obarvil. Já si s tím tady budu teďka házet. Tak. 6-3, vedu. Budu to říkat po svým. Jak to, že mají tam v tom prostředku to logo? Hezky, jak to přisálo trošku. Teď to nepřisálo, teď to bylo úplně mimo. On mi to přebarvil. Ten košík přisává totiž. Uhni, já jsem rychlejší. A on mi to zebral. Jsem se ztratil. Ztratil jsem sám sebe. No, teď si to vemu, donesu to jemu a on si bude... Hele, tam je nějaká rychlost, já to chci. Co mi to dalo? Mi to nic nedalo. No, jak tam stojí a čekají, až co my tam uděláme. No, dva si stoupněte přímo přes dvobarvovák, jasně. Já se teď zatím unavím a nebudu mít... No, oni tam furt stojí. Co tady řešíte? Dej to sem, prosím tě. Tak, to dej. Ježíš, já se srazím se svým. Barvím, no konečně to má správnou barvu. No, teďka jsem, já jsem to zkoušel jenom takhle z dálky. Musím takhle rovně. Teď. O, 8-3. Když dlouho jako jsem namířený správně, tak se dá trefit. Ale když jenom někam běžím a najednou se otočím a hned vystřelím, tak to nic netrefí. Barveno, dej to sem. Mi to zebral. Tak, už mi to vrátil, hodnej. 10-3, potrestáno. Takže je tam logo té držky. To jsou oni. Takovýhle logo nějaký tým měl, nevím zrovna, jestli to byli oni. Já jsem nějak moc nestudoval, co to je zač. Jo, počkej, to jsou ty frankfurtský vipři, že jo? To bude jejich logo. No tak... Bourám do něj jako blázen. On si jde dál. A jak to, že tam není moje logo? Tak. Jak to? Já už jsem se chtěl radovat. Heh, jsem mu to vyškráp. Ježíš, úplně mimo. Ne, nebude se obarvovat. Tady se bude házet gól. 12-3. Tam je něco fialovýho, já to chci, ale nemám čas. Minule jsem si to sebral, anebo to akorát zrovna zmizelo, když jsem... No, asi to zrovna zmizelo, takže jsem si to minule nevzal. Ježíš, stačí, že jsem kousek vedle a ono místo, abych to namočil do té barvy, tak s tím praští vozeď a ztratím to. Dej to sem, prosím tě, neumíš s tím ani běžet. Tak, vraťte mi to. 4 u mýho obarvovače, dej to sem. Dojde si z jedné strany až na druhou. Tohle nevypadá dobře. 3 sekundy, ty blbče. No, nezvládli to naštěstí ještě tam zvýšit. A nevím teda, proč mi to tam ukazuje, že mám blokovat ty jejich střely, když on to hodí někam úplně, kde nejsem a ukazuje mi to blokuj. Ani nevím, jestli to něco vůbec blokuje nějak. Takže 3-12, to mi taky moc nejde do hlavy, jako proč je to teda rozdělený na dvě utkání, když se neresetujou ty body.
Co to je za smysl? Dej to sem, tak. Tady hodíme za dva. Vedle. Tak znova. Druhý pokus. Už vyšel. 14-3. Počkej, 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 nestrkej do mě, tak. Co bych to udělal do koše teďka, když to není ničí? By asi nešlo. A nebo by to byl vlastňák. Automaticky. No, konečně můj. No tak to bylo úplně shaderem. Já se tady furt snažím za co nejvíc bodů to hodit. Teď jsem to dal přímo jemu, tak to dej zpátky, jenom jsi mi to poponés. Já musím dlouho běžet rovně, jak mám blbý míření. Abych se tam vůbec měl šanci trefit. Tak aspoň za jedna, no. No to pozor na ten čelenkář. A oni jak jsou pomalí, no sakra. A jim uteču. Ale nahoře mám nějaký ty životnosti, to vypadá jako výdrž. A až mi dojde, tak asi budu úplně v háji. No nevím, co se stane. Ne, to ne. Se všichni umí v obarovárně. No, konečně. Tak. No to bylo za jedna. Mám to. 17-3. A tamhle už máme červený ukazatele u někoho. Už jsou unavený. Bus je unavený. No, ale co to tady? No teďka to mám blokovat. To přece nejde. Tak. Ježiš, ty tam ani nedohodil zase. Jak je to možný? Že hodí vedle, to ještě chápu, ale že tam nedohodí, to teda nevím. Teď to úmyslně hodil, ale jinam. Počkat. Ne, dobrý, mám to správnou barvu. No, tohle to mám blokovat. No, už jsem tady dlouho. Už tady nejsem. No, a je to v háji. Cože? Za tři, jo? Je normální. Celou dobu je neschopnej a pak za tři. Neseš? Ale Ježíši, já se srazím se svým. To normální. A, neviditelný gól jsem dal. Na poslední chvíli se mu to vyškráb z ruky. Abych si rád přihrával, ale... Nevím jak. 19-6. Já jsem to tam už chtěl rvát do koše, ale já nemám obarveno. Jak to? Vem si to! Kdyby mi to 10krát nepřepnulo hráče, že jo, samozřejmě, tak bych to měl vzatý. Tak, 26. Tak jsme si to předali, já jsem mu to zase poslušně vrátil. Takhle se to má hrát. No, už to mám já. Tak. Vyšlo mi to. Za dva. Ne. Dobrý. Moje. Obarvíme. Ještě bych tam mohl zkusit tu jinou kameru. Zkusím jinou kameru. Tohle nevím teda. Ale zkusím.
Dal jsem góla. 2-1. Tohle je šílená kamera teda. No tak teď už se neuvidím vůbec. Musíme obarvovat. Barveno. No, hodil jsem to vedle. Já nemám lidi. Kde jste? Je to sem. No, tak jsem odjel pryč. Se nedá to. Potřebuji to obarvit nutně? Ne. Block goal. V životě jsem nezablokoval nic a... No to je vyloženě jenom díky té kameře teďka. 4 sekundy zbývají, to už nevytáhnou ani, kdyby se zbláznili. Tak. 23-7 jsem vyhrál. No jo, takhle se to dělá. Teďka bych chtěl nějaký video, ale to se bohužel nedočkám. Co ruka a chlupy? Tady to není vidět. Tak to je hlavní nedostatek hry. No to je všechno. Počkej, já si to můžu uložit. Zobrazit ligu. Tabulky. Dobrý. VDLFAP. Win. To je počet výher. D bude draw, to jsou remízy. Dvě remízy, jo. L bude lose, kdo prohrál. F, co bude F? To budou nějaký body asi. Ačko. To teda nevím. To jsou nějaký obrácený body. A P. Taky nevím. Takže můžeme dát zpátky. Jestli to tady teda můžu uložit. Nevím, proč bych to dělal, ale aspoň se podívám na ukládání. Jak next? Save. No a můžu dát zase play a tím budu pokračovat, jo. Jo, hraju teďka proti někomu jinému. No, takže to je všechno. Já už dál pokračovat nebudu. Můžu tady ještě ukončit sezónu. Mám ji uloženou. Teďka tady mám hlavní menu zase, no. Jasně, když si sem dáme ještě titulky, ty byly efektní. No tak na začátku jsem myslel, že to bude rugby. Ono je to teda něco trošku podobného, akorát, že je takový rugby kombinovaný s košíkovou. Ale ku podivu docela dobrý. Až na to, že mi to nikde teda neřeklo, jak se to ovládá. Takže já jsem zjistil, že tím, že do nich bourám, tak jim vyrazím ten míč a pak, nebo míč, no míč. A pak ho můžu sebrat a utíkat s ním. A nebo můžu dělat čtverečkem skluzy a tím mu to taky vyrvat. Ale to má smysl jenom, když běžím třeba rovně za ním a vím, že tím skluzem sejmu, jinak s tím akorát odjedu někam do háje. No a potom je tam druhý tlačítko a to je křížek a tím se to hází. A ten skluz ještě, když se nedělá za běhu, tak nahraju. Ale to jsem dělal snad asi jenom jednou, protože tam furt běhám. No ale je to zajímavý nápad. A má to docela hezkou grafiku toho hřiště, že je to takový, jako, má to tam takový odlesky speciální. Že to vypadá docela hezky. A zajímavý je, že ten košík je teda jeden, společný pro oba, v prostředku. A musím si obarvit ten míč na jedné straně a potom ho tam hodit. Takže dobrý nápad celkem. A docela i hratelný, až na to, že já bych čekal, teda, že jako v košíkoví, že budu muset hrábnout u toho soupeře, abych mu vyrazil ten míč, a ne, že do něj mám bourat, ale tak dá se na to naučit, no. A vlastně je to možná i lepší, no. Protože s tím hrabáním bych musel někam mířit a tady stačí jenom prostě do něj nabourat. No, ale vadí mi na tom jedna věc a to je to, že když já potřebuju ten míč sebrat a potřebuji do něj nabourat a nebo chci udělat ten skluz nebo cokoliv tam vlastně chci udělat v té hře, když ten míč nemám, když ho chci sebrat, tak ty aktivní hráči se mi přepínají nějak náhodně asi ten, kdo je nejblíž tomu míči,
No ale to znamená, že když ten míč někam letí a já s jedním hráčem na něj mířím a udělám třeba skluz nebo jenom za něm jdu a teď mi to přepne na toho nahoře a já jdu najednou od toho míče. Takže jakmile to začne přepínat ty hráče, tak já nemám vlastně šanci tam nic dělat. Protože každou chvíli hraju za někoho jiného, který je někde jinde. A jdu někam, kam nechci najednou. Takže tohle bylo úplně hrozný na tom. To by se asi vyřešilo tím, kdyby to šlo přepínat ty hráče zkrátka nějakým tlačítkem. Že bych hrál furt za jednoho a když si ho chci přepnout teda na toho nejbližšího nebo na někoho jiného, tak bych teprve zmáčknul tlačítko a pak by mi to vybralo teda toho jiného. A to už bych počítal s tím, že budu někde jinde a hned bych se zorientoval, kde jsem teda a s tím teda zareaguju na to, že jsem se přepnul. Ale když se to dělá takhle automaticky, tak to je úplně. Někam chci jít, někam mířím a najednou jdu jinam, tak se zaměřím na něj a zase jdu zase hned s někým jiným. No, hrozný. Možná to jde někde nějak zapnout, a nebo ani jsem nevyzkoušel boční tlačítka na ovladači, třeba se to tím nějak zapíná, vypíná, což je taky možný. A když mi to tady nikdy neukáže ovládání, tak já nevím. No. No ale zajímavý nápad teda. Zajímavá hra. No ku podivu mě to i bavilo. Takže za mě dobrý. Dám tomu asi průměrný hodnocení, má je super, určitě ne. Zase jsem musel měnit ten obraz. A nevím, proč ty hry některý mají ten obraz takhle úzký. A potom, když se tam pustí video, tak to je zase v normálním rozlišení. Takže ten úzký mám takhle roztažený. Pak když se pustí normální video, tak je roztažený. Kdežto tohle už je normální. No ale docela fajn. Ještě mi vadila jedna věc, nebo vlastně ještě dvě věci mi vadily, ale na ty dvě si nespomenu, takže řeknu jednu. Jedna je to, že ty nepřátelé nebo soupeři často stojí před tím obarvovákem a nehnou se. Oni tam stojí a čekají. A já tam musím vběhnout, teda, poprat se s nima o ten míč, který tam přinesu a vyhrát to a pak to obarvit. Protože oni, já jsem zkoušel běžet na druhou stranu hřiště, jestli oni nějak se rozutečou pryč, vrátit se a oni tam byli furt na tom samém místě. No, takže to je jedna věc. A ta druhá, co jsem chtěl říct, jak jsem říkal, že na ní zapomenu, kterou už nezmíním, tak na to jsem zapomněl a proto ji už nezmíním. No. Co to mohlo být? Jedna byly ty skluzy, přepínání těch, nebo skluzy ne, ale přepínání těch postav automaticky, což dělá z těch skluzů potom nesmyslnou věc, která jde využít jenom, když jdu přímo za ním. Druhá věc bylo tohle stání před brankou a třetí věc. Kamery tam byly zajímavý, všelijaký, já bych teda ocenil ještě nějakou na celý to hřiště, aby se to vůbec nehýbalo, ten obraz. Ale ani tohle už potom nevadilo, no, takže to je asi o zvyku. No tak nevím, každopádně tu poslední věc, kterou bych tomu vytknul, to jsem říkal během toho hraní, takže jsem jí stejně řekl. No, akorát to neschrnu tady na konci. No. Ještě bych se teda podíval. No, tady asi jim chyběly grafici, nebo cože. Tady mají hlavní menu. Lítají tady jenom ty ohně, to jsou asi ty míče. Ale vůbec tady není naznačeno, jako co to je za hru vlastně pořád. Takže já dokud jsem to neodstartoval a nespustil, tak jsem nezjistil, co to vlastně je. Mohly být klidně auta do té doby. Takže já to vypínám. A vylosuju hru na příště. Ještě si posunu kameru kousek. Nejdřív tuhle tu hru vymažu, to je, jak se to jmenovalo, Profesionál. Tady. Tak potom odečtu posílení platform. A vylosujeme platformu. Tak. Z tý budu hrát příště něco. A bude to Mega Drive.
Tak, tam žádný neznámý sport nebude. A Mega Drive máme tady. Ale tohle nechci. Tak. Tak co to bude na Mega Drive? Golden Axe 3. To nebude dobrý. Podíváme se na náhradníka. Číslo 1. New Zealand Story. To už jsem na něčem hrál, na něčem jiným. A teď nevím, co to je. Myslím, že je to nějaká plošinovka. Nějaká plošinovka. To je asi tak všechno. No, musel bych si to připomenout. A jakmile uvidím první obrázek ze hry, tak budu vědět. A druhý náhradník. Exodus. Tak to nevím. Ale zajímavý název. Tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Získáte za to tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si můžete vybrat platformu, kterou podpoříte a bude se častěji losovat. A nebo si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát teda na Mega Drive Golden Axe 3. Jednička je super, to je jasný. Dvojka. Ta je snad jenom na automatu. A tady musí být teda taky, když je tady trojka. No, nemusí. Tam už zase chtěli dělat všechno nejlepší, takže to se mi moc nelíbí. Ale aspoň si to trošku té hře ještě podobá. A trojka, to jsem snad... Ne, to jsem neviděl. Já jsem se díval nedávno jenom na nějaký remake. Nový. Taky už 10 let starý asi, který asi ještě ani nevyšel. To vypadalo strašně, to bylo 3D. Ježišmarja, hrůza. To vůbec nevypadalo jako, že je to Golden Axe. A tohleto teda, jelikož o tom vůbec nevím, tak to bude hrozný. A nebo jsem to už někdy zkoušel a bylo to hrozný. Takže tady není šance, že to bude nějaká dobrá hra. I když počkat. Nějaký Golden Axe, ne jednička a ne dvojka z automatu, byl podobnej té jedničce. Nevím teda, jak to bylo dobrý, ale byl tomu aspoň podobnej. Jestli to nebude náhodou tohle. No uvidíme. No a ten New Zealand Story, tam si pamatuju, že jsem na to koukal, že to je Zealand. Zealand, že to není Zealand. Ani nevím, jak se píše Zealand normálně, asi takhle. Tak nad tím jsem se podivoval, to vím. A vím, že je to známá hra, protože je na spoustu platform. A teďka nevím, co to je. Mně pořád přichází na mozek, že je to takový to kuře s lukem, co chodí a střílí. A to je blbost. Protože u toho si pamatuju jenom první obrazovku. A to jsem přece nehrál. Ten New Zealand Story jsem už někde na něčem hrál a dostal jsem se dál. Tak tam bych si pamatoval, jak je to dál. A to si nepamatuju, takže nevím. Ale vím, co to je. Hned jak to uvidím. A Exodus vůbec netuším. Takže příště bude Golden Axe 3 a doufám, že to bude teda ta lepší verze, protože jinak nevím vůbec, co by to mohlo být. Takže snad to bude podobný té jedničce a bude to trošku hratelný.